přátelé, my tady máme prima dvojičku, máme tady Simonku a Papouška. Papoušek srdíčkový, Simonka srdíčková dvojička, která je felově nemocná, má felové onemocnění, ale dokud se to v kočičce nezlomí, tak je všechno v pořádku. Občas se ale stane, že ten zlom přichází náhle a nám se to stalo třeba u FIV pozitivního pana Šlapetky a některých kočiček zkrátka dobře to tak je. Naštěstí v tuto chvíli se radujeme, ale řešíme stále nějaké, protože oba dva kočičáčci už jsou starší. Výkyvy u Papouška jsme řešili v minulosti reaktivovanou formu toxoplasmózy, ne, že by u kočiček, které tu felvku nemají, to bylo jiný. Nicméně Simonka, ta měla vykultivovaný teďka z čumáčku z očiček 3 bakterie. Má ale tlamičku, vrací se jí záněty tlamičky, není to dobrý. Uvidíme, jak se bude pokračovat dál, co všechno se bude dít, jak se bude situace vyvíjet. Má takovou tlamičku, která se jí potřepává, pak se to zase zaléčí, pak to zase přijde a tak dále. Takže je možné, že se do budoucna nevyhneme revizi zoubku, tak to zkrátka je, protože zůstat tak, pokud by se to vracelo v takové intenzitě, Simonka nemůže a samozřejmě pro ní by ta operace byla riziková, ale zároveň může vyřešit spoustu potíží a tak jako u Rosalinky někdy není zbytí. Budeme doufat v dobrý, zkrátka dobře, tak to je. Jinak Simonka a Papoušek jsou u Fonci. Je to tak, není to jinak. Je to dvojička úžasná. Simonka i Papoušek na vyšetřovacím stole umí nasávat signály mimozemské, ale Simonka v tom vyniká. A je to prima dvojička. On je to Papoušek takový puclíček, on se nechá Simonkou, když přijde na to, tak Simča má navrch. Nikdy mu neublížila Papouškovi, ale předbíhá ho ráno, když čeká na papáníčko. Tak to zkrátka je. A kočičky se loučí, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase. Tak zdravíme vás.